Hele, nevíš, co je s učitelkou? Už tady měla být jakou dobu a furt nikde není. No, možná za chvilku přijde, já nevím. Ne, počkej, počkej, už jde. Dobré ráno, třído. Já jsem vaše nová učitelka Vendulína a dneska budeme mít zemák. A ano, Pepíčku, co ty tam vzadu, co bys jí chtěl? A pančáka, my nemáme dneska zemák. Jak jakože nemáte mi dneska zemák? To mi jako chceš jako snad říct, že jsem jako v blbý nějaký třídě nebo co? Jde, my ani vůbec nevíme, kdo jste. Já jsem dneska naše nová učitelka, musíte se s tím smířit. A máme dneska zemák. A taky se smyslíte, že ode dneška je tady dneska novej teror. Čau, jsem to Šufrejka a dneska to je Šufrejko zase z dalšího pokračování z té nejhorší práce pro mě v životě. Máme tady pokračování zase z učitele, kde vlastně já se stanu dneska učitelem, to už jsme tady viděli krásně jako hezky na začátek, že jo? Prostě přišla nová Vendulína do školy a ta prostě bude učitelkou. Ale ne sranda, dneska si prostě dáme pokračování zase z učitele, protože jsem viděl, že vás to evidentně hodně bavilo, takže jsem za to strašně moc rád. Takže doufám, že i ten díl se vám bude natolik líbit, abyste tomu dali takovej vranec lajku jako minule. Takže hoďte tam prostě ten like, jestli chcete pokračování a jdem se do toho vrhnout. Paradox je celkem to, že na začátku jsem říkal ve scénce, že budeme mít zemák, no nechci nic říkat, já ten zemák tady vůbec nemám, což mi přijde, že je fakt divný. No nevadí, jako prostě jsem to měl asi trošičku víc jako vychytat, nevadí, tak či tak si dáme na začátek třeba science, já bych byl osobně docela dost zvědavej, jak to bude vypadat, jakoby, jak ty děti budou chytý, co se týče vědy, protože jakoby třeba jestli tam budou jako nějaký jakoby testy ohledně toho, jak budou prostě moc chytrý, co se týče prostě nějakých vědců a podobně, protože to já třeba ani osobně vědět třeba nebudu, no to bude ještě docela vtipný. Tak či tak, pojďme se mrknout na to, hele počkej, draw a Tyrannosaurus Rex, dobře, takže holčička krásně nakreslila Tyrannosaura, nádhera, já jsem spokojený, máš jedničku. Kluk je nějak zklamaný, nedivím se, když ani neví, jak vypadá lidský mozek, jak si ze mě legraci, on vážně prostě nakreslil, že plíce jsou lidský mozek. Kámo, tak ty seš úplně totálně mimo, seš marnej, úplně totálně, takže prostě jdem dál, schválně, co tady bude mít tečko. Triceratops, nádhera, prostě úplně nádherně, cože? To není Triceratops. Já jsem dement, já vlastně vím, kámo, jak měl vypadat Triceratops, jsem fakt dement. No nevadí, no, tak jako občas se chyby stávají, že jo, co si budem. Já jsem osobně dneska zvědavý, jestli bude mít nějakou teda novou minihru, nebo nějakou novou akci tady v té škole, protože, co jsem tak koukal, tak by se nám prý měla brzo odemknout nějaká nová činnost, takže jsem osobně docela zvědavý. Koukám, že tady teda holka, ta, co byla předtím, tak ta byla úplně v pohodě, tu jsem rovnou pustil, ale tenhle ten kluk, jak si trošičku, no, měl nějaký souboj v kantýně, takže běž hezky do ředitelny, běž hošánku a pozor, máme tady evidentně nějakýho šikanátora zase, kterýho bohužel musíme zase nechat bejt, protože reklamy, to je prostě to chceš, jako nepochopíš. Máme tady teda evidentně asi další den, ale stále se mi teda nevodemkla žádná jako minihra, což je docela dost takový naprd. Můžeme si vybrat mezi sportem a nebo general knowledge, tak pojďme zkusit schválně zase sport. Vím, že předtím jsem měl ten sport a moc jsem se v tom nevyznal, tak já doufám, že ten sport dneska bude daleko lepší. A pozor, máme tady evidentně nějakou rvačku v tělocvičně, takže ne, že ne, já bych byl spíš takový ten učitel, že jo, rvačka. Já bych ještě v tom podporoval takový to silnější vyhraje, jo, chápem se. To bych byl já úplně totálně, hele, jako, hele, jestli se v tom vidíte taky, tak prostě napište to do komentářů, fakt že jo. No okej, okay, takže máme tady evidentně nějaký menší kvíz. Takže, Stephen Curry hraje prej basketbal. Vůbec třeba nevím, kdo je Stephen Curry, vůbec nevím, kámo, takže já mu dám jako že jo. Jo, evidentně jsem to udělal asi správně. Baseballový hráč je Joe DiMaggio. Myslím si, že jo. To si myslím, že jo, evidentně asi taky správně. A football player je Joe DiMaggio. To asi ne, no, kámo, tak to asi těžko, no. Takže jo, perfekt, kámo. Toho Joe DiMaggio, to už jsem někde tohoto slovo někde slyšel, no, tohoto týpka. Basketballový hráč David Beckham. No, tak to ne, no, kámo, ty jsi špe mimo.
Golfer Roger Federer, no tak to je tenista, tak to určitě taky ne. A hokejový puk je černý, správně. Dobrý, tak aspoň jednu otázku ví. No, zajímavý, holka, kdyby ses měla víc učit. Pozor, máme tady teda, že Serena Williams hraje basketbal, no tak to asi těžko, víš, je to tenistka nejlepší. Tenisový hráč je Roger Federer, ano. A Tom Brady hraje, já nevím, kdo je Tom Brady, kámo. Vůbec třeba nevím, kdo je Tom Brady. Správně, tak dobrý, tak máme to vyřešený. Jako, nečekal jsem, že to bude nějak jako krásně dobře, takže já jsem velmi spokojen, takže dobrý. Teda ne, že ne, $68 jsme teda jenom viděli, takže to se docela divím, ale tak nebudem to řešit. Ale, máme tady zase to, že máme hledat teda nějaký ty podfukáře, kteří evidentně prostě chtějí, podvádět, normálně jednoduše nic víc. Nicméně vím, že jste mi tam psali, že jsem prej minule na někoho zapomněl, což je docela zajímavý, protože já si na jednu stranu říkám, že jakoby to by mi ta hra jakoby ukázala, ne? Že jakoby v podstatě někdo jako cheatuje, já bych ho nevzal. Nevím, takový trošku divný, já jsem se teda na to nekoukal, ale jo, vím, že jste mi to tam psali, takže no, budu se na to asi muset ještě podívat. Tak či tak, ale hele, nový outfit, který si bohužel teda nemůžeme claimnout, protože zase reklama, že jo, normálka. A zase se nám nevodemkla žádná nová jako nová práce, co si měláš legraci, to je fakt už jako divný. Business, kámo, ten bychom si možná mohli teda dát, protože myslím, že já jsem ho minule chtěl, že jo, ale neudělali jsme ho podle mě, pokud se dobře pamatuju. Takže pojďme ho schválně vyzkoušet business, schválně jak na tom budeme my dobře s businessem, nebo spíš ty děti, jak budou jakoby právě jakoby na tom dobře s tím businessem, přece jenom jako v dnešní době ten business je docela dost dobrý na to, aby se učil už od začátku jakoby dětství, protože prostě budete aspoň víc připravený jako do života, takhle to chci říct. Máme se zeptat teda třídy na nějakých pár otázek. Google is a type of what? Takže co to schválně je? Search engine? Ano, správně. Google je search engine, ano, vyhledávací nástroj. What product was the first to appear in a UK TV commercial? Ježišmarja, jak to mám sakra vědět? Jak mám sakra vědět, jaký produkt byl jako mezi prvníma v nějaký reklamě ve Velké Británii? Jak to mám vědět, jo? Pasta? Jakýž pasta by možná... Jo? Fakt, že jo? Já jsem si právě říkal, že jako pasta by mohla být taková ta jako mezi prvníma věcmama, který byste chtěli jako propagovat někde, no. No to je jedno, tak či tak, seberem prachy a jdeme dál. Co pak to tady máme tentokrát, zase nějaký obrázky. Prej měl teda nakreslit desk, jakože stůl s klávesnicí, myší a počítačem. No jakože jo, počítač tam máš, ale kde máš tu myš a ten stůl? Hele, jako jo, bad marky, no, já jsem jako chtěl jako být hodný učitel, víš co, já jsem chtěl být fakt hodný učitel, takže jsem chtěl dát, že jako jo, ale jo, nevadí. Nicméně, teďko teda má, on měl nakreslit něco, co jakoby dělá tetovačky, jako nějaký ten nástroj, což to v podstatě není ono, takže kámo, seš úplně mimo, nevím, proč tam dělal nějakýho svalovce, evidentně vnímá zálibu, v pohodě. A teďko měl prý nakreslit indický rupí symbol. Tak to kámo třeba vůbec nevím, ale předpokládám, že to je asi správně, protože jako je to nějaký symbol, jak nějaký oko prostě nějakých penězí, takže jo, hele, vidíte správně, takže já jsem spokojený, prostě nějak jsem to tak jako nějak udělal dobře, takže díky bohu za to a end of the day, takže paráda, máme den za sebou, takže já teďko fakt doufám v to, že už konečně tady budeme mít nějakou, ne, proč se mi to furt nechce odemknout, nebo to bude až na 10. dnu, já nevím a já fakt doufám, že se mi konečně něco novýho odemkne, já chci něco novýho. Co máme dneska teda, můžeme tady mít teda jídlo, jasně, anebo science, a jáčko nevím, jestli měli jsme vůbec někdy jídlo, když má zase nějaká rvačka, kámo, rvačka v jídelně, jo, házíme tam na sebe. V podstatě, když mi tak vlastně jako si jako tak uvědomím, tak vlastně tohoto by mohla být taková ta kuchyňka jako v češtině. Protože já si pamatuju, když jsem byl malej, na druhém stupni, tak jsme měli fakt reálně předmět o vaření. Teda ne, že ne přímo předmět, my jsme to měli jako pracovní činnosti, ale vím, že jsme třeba dvakrát nebo třikrát šli doma do kuchyně a šli jsme vařit. My jsme měli přímo udělanou místnost, ve které byla prostě malá kuchyňka a tam jsme si mohli vařit. A to byl prostě jako normální předmět, když to tak vezmu blbě. Jenže nejhorší na tom je to, že my jsme tam byli dvakrát nebo třikrát, já nevím. A potom, co jsme tam byli, tak tam prý po nás zbyl tak obří bordel, že už nás tam nikdo nikdy nechtěl nikdy v životě vidět.
Takže od té doby jsme už teda ten předmět žádný vaření nikdy v životě neměli, takže já jsem byl fakt jako úplně totálně spokojený, že taky to je takový uvolňující předmět, jo, bylo to tak super a tak nic nebude, no. Takže doufám, že tady budeme mít možnost třeba vidět tyhle ty děti, jak vařej, no uvidíme, se na to zvědavej, tak pojďme se na to vrhnout. Nejdřív tady mám samozřejmě nějaký ten quiz, samozřejmě, jako vždycky. Garbanzo je typ tý fazole. Kurně, já nevím, co je kámo garbanzo, vůbec nevím, takže já mu dám jako, že ne, jo, evidentně je to dobře. This fruit floats in water. Jo, jabko si myslím, že určitě na 100% plave, takže takhle. A haggis je z Číny, ne, to je z Indie, to vím. Takže, co, jo, ta fazole byla špatně, to jsem fakt jako reálně nevěděl. OK, co tady máme dál? Tofu je udělané... Cože? Chickpeas, co je sakra chickpeas, no to je jedno, takže já dám spíš jako, že asi spíš ne, těžko říct. Tahleto ovoce teda zase je na vodě, nevím jak mango, já bych řekl, že mango na 100% neplave, takže uvidíme. A haggis je ze Skotska, ne, není, kámo, aha, co? Haggis je ze Skotska, já jsem si myslel, že haggis je celou dobu z Indie. Mio, nechci to zásuvku. Tofu je dělané z bean curd? Já fakt nevím, ale dáme asi, že jo. Hele, garbanzo je teda typ fazole, ano, a haggis je z Číny zase, no takže špatně. OK, perfect marking, dobrý, tak aspoň na potřetí, parádička, tak jsem rád. Dobrý, takže další věc z tohohle dne je hotová a co se bude dít teďko teda? Ne, já myslím, že pak bude kuchyňka, sakra. Tak prej ne, no, tak co se dá dělat. Takže, co tady máme? Nějaká holka, refuse to participate, answer question, was in time to class. Já myslím, že dobrý. Má v pohodě, asi jsem teda udělal špatnou věc, ale měl bych ji doma asi propustit, takže dobrý. Tady máme nějakého dalšího týpka, jo, protože v kantýně byl jako nějaký špatný, takže běž do ředitelny, nazdar. A tady mám samozřejmě asi tady šikanátora, jako vždy. Takže den máme za sebou, já myslím, že ideál. Teďko bysme teda doufám mohli získat něco novýho. Ne, mně se evidentně nezalká, nevodemkne vůbec nic novýho, což mi přijde fakt úplně totálně na hlavu, no. Hele, geografii, tak pojďme se mrknout na ten zemák. Když jsem vám ho na začátku sliboval, tak až teďko, v tuhle tu chvíli se mi ten zemák odemknul. Takže jsem fakt ráně zvědavej, co ty děti budou vědět právě ze zeměpisu. Přece jenom, nechci říkat, jo, ale já jsem teda možná maturoval ze zemáku. A co si budem? Za chvilku to už bude skoro 10 let od maturity. Cože? Počkej, kámo, 10 let od maturity. 10 let. Skoro už 10 let od maturity. Do hajzlu, já jsem fakt asi hodně špatný. No, do hajzlu, já už jsem asi jako fakt, ale opravdu fakt starý. Tohle je fakt špatný. Tohle je špatný. Tohle, ne. No a za chvilku ta 30 a pleška, to nádhera. Pojďme se na to vrhnout, jdeme na ten zemák, ať nemyslíme na takovýhle, no jak to říct, depresivní věci. Co tady máme? Jak je starý, cože, jak je USA staré, jo, v roce 2020? Fú, no, ne, tak to je špatně. Já bych řekl tak 200-300 let maximálně, 120 let určitě taky ne. Já teďko nevím přesně jako určitý rok, 2020, co? Schválně, co řekne ten poslední týpek, to bude na 224. Já jsem to znamená říkal, že tak 200 až maximálně 300 let bych řekl, no. Which ocean is Bermuda? Jasně, kde jsou Bermudy? Jo, to je úplně jednoduchý, bermudský trojuhelník, snad jako asi víte, ne? Atlantský oceán, jo, to je správně, přesně tak, Atlantský oceán. Dobré, takže to bychom teda měli a pojďme se vrhnout na třetí věc, a to bude co, ale zase tady máme teda opisovače nějaký, takže kdo opisuje, tamhle týpek vzadu, jasně, nazdar, ty vypadni, koho tady máme teda dále, kdo bude chtít opisovat, tamhle holka najednou zničení se tam jako rozlížela, to je prostě šílený, jak to prostě takhle dělají, proč tady nemají nějaký nový jiný techniky prostě na to opisování, tak já jsem všichni, co jsou ve prostředí, tak normálně opisujou, to je strašný. Prostě lidi, jestli chcete opisovat, tak nesedejte si do prostředka, jste fakt jako hned vidět, jo.
Takže já myslím, že je dobrý, stále jsme jako nedostali žádnou novou věc, což je docela jako na prd. Furt se to nám to tady teda koukám, jakože jako neustále opakujou i ty klasy, což mi teda přijde fakt jako dost divný. Já bych to možná jestli i viděl na to, že tady to lidi ukončíme, pokud se vám videjko líbilo a chcete pokračování i z toho případu, že v podstatě furt se to neustále tady jako opakuje, tak mi to napište tak do komentářů. Ale budu se snažit spíš najít nějakou širou práci, no co si budem. Takže asi tak, uvidíme se příště a zatím čus.